Strana 64, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte. Tak jdeme řešit. Úloha A. Když přesně za sebe položíme dvě dlouhé parkety a jednu krátkou, délka všech parket bude činit 62 cm. Když za sebe položíme dvě krátké parkety, a jednu dlouhou, délka všech parket bude 55 cm. Kolik centimetrů měří krátká a kolik dlouhá parketa? Tak to by se dalo počítat, mám takový dojem, jako ta úvodní vzorová slovní úloha na této straně. A já si udělám nejdřív znázornění. Takže položíme za sebe dvě dlouhé parkety. Takže Jedna dlouhá parketa, druhá dlouhá parketa a jednu krátkou, tak jedna krátká parketa, a dává to dohromady 62 cm. A teďka, když za sebe položíme dvě krátké parkety, tak ty jsem znázorňoval modře. Dvě krátké parkety a jednu dlouhou, tak to jsem udělal červeně, tak jednu dlouhou, tak to bude měřit 55 cm. A já tady vidím, že v každé té parketové rovnici je dvojice krátká a dlouhá. A to je něco, co já bych měl zjistit, kolik je délka té dvojice, krátká a dlouhá parketa. Tak jak to udělali předtím? Srovnali to všechno dohromady, dali to dohromady. Takže tři dlouhé parkety. Prostě tohle to dohromady, jo? rozumíte mi? A tři krátké parkety. Jsou vlastně tohle, to dohromady. Dohromady je tohle, což je rovná se 117 cm. No a tady máme vlastně tři dvojice, krátká dlouhá parketa, vidíte je? Takhle. Takže když jsou tři, tak já, když potřebuji vypočítat jednu dvojici dlouhá, krátká parketa. Tak, já 117 rozdělím na tři části, děleno třemi. Hm. 11 děleno třemi, to je 3 zbytek. 2, jako kdybych se psal dvojku, 27 děleno třemi, 39. Tak. No a teďka těhle těch 39, délka, dlouhá, krátká parketa, dosadím sem. Takže já dostávám rovnici, dlouhá parketa, plus 39 rovná se 62. Z obou stran odečteme 39, takže dlouhá parketa rovná se 62 minus 39, bez 30, 30, to máme rovná se 20, 20, 20, 23. Tak teďka ještě jednou tady dám takhle, 23, rovná se 23. A to samé provedu tady. Semhle sem taky přidám těch 39 a vznikne mi parketová rovnice, krátká parketa, plus 39 rovná se 55. No, a já si tady ty modré parkety takhle předkreslím. A rovná se z obou stran, dáme pryč 39, 55, minus 39 rovná se 25, 16. No, a můžeme to do nějaké té rovnice dodat, takže když dáme sem do té první, tak to je dlouhá 23 plus 23 plus 16, to máme 46, 56, 62 a to je pravda, ano. 62 rovná se 62. No a když to dáme do té druhé, tak to máme 16 plus 16 plus 20.

trošku delší počítání, takže teďka si přerušte video a zkuste se podívat na to B. Já tady vám udělám, když na to tak koukám, takovou malou nápovědu. Hele, tady, tady a tady. Schválně, proč jsem vám to potrhnul. Přerušte video a udělejte sami. Tak, poradili jste si. Hele, tady byla dvojice, krátká, dlouhá, nebo dlouhá, krátká parketa, v obou, a tady je A plus B plus C. A tady vlastně jeden A plus B plus C je taky. Takže uděláme něco podobného, jako jsme udělali tady s těma parketama. Dáme to všechno dohromady. Tak, A plus B plus C plus A, to mám obsanou tuhletu, levou část té rovnice plus A plus B plus C plus B, to mám obsanou levou část téhleté rovnice, plus A plus B plus C plus C, pravá, levá část této rovnice a teďka všechny ty pravé, plus 70, plus 80 plus 90. A teďka kolik je tady těch Aček? 1, 2, 3, 4. 4 Ačka, 4 krát A a k tomu ještě Bčka. 1, 2, 3, jo tady jsem zapomněl, 4, 4 Bčka, 4 krát B a Cčka, 1, 2, 3, 4, taky 4. No a to je 150, 240. No, a když to je čtyřikrát, tak pojďme to celý čtyřikrát vydělit, a zůstane nám tady přesně to, co já jsem tady, to, co já jsem tam potrhnul. A, B, C a děleno čtyřmi rovná se 60. A já mám tuhle tu trojici a vím, že je 60. Takže já sem, sem mohu dosadit 60. No, a jasně vidím, že a potom 60 plus a rovná se 70, a se rovná kolik 10, tak já to tadyhle napíšu. Tady zase vím, 60 plus b rovná se 80, b se rovná 80 minus 60, b se rovná 20. A když semhle sem, taky doplním 60 plus c, rovná se 90, c se rovná 90 minus 60, takže 30. Takže A rovná se 10, B rovná se 20, C rovná se 30. Tak a podíváme se na to. To jsem otevřel špatnou, teďka tady B, tady. Tohle je, tohle je správný A, 10, B, 20, C, 30. Tak, bezvadný. No, trošku to vypadalo děsivě, ale zapojíte trošku logiky. No a vypadá to potom velice, velice snadně.